Hey boy, you're still coming around. Why you wanna play with my heart? Can't you see I'm over you? I'm gonna make a brand new start. Hey boy, don't go calling me up, asking me for one more try. Had your chance, you had your fun. Sorry, now it's your turn to cry. A to ty ještě nejsi oblečena? No, takhle se ti nelíbím. Líbíš, ale já jsem myslel, že půjdeme na oběd. Objednal jsem nám stůl. Já bych radši zůstala tady. A miluješ mě? Díky. Už běžím, miláčku. Je, ty jsi mi to opravil. Pro tebe vše, lásko. A vůbec, od koho máš tu růži? Já jsem si ji koupila. Dobře. Terezo? No ahoj, hele, prosím tě, akorát odešel David a předtím tady byl Martin. Já vím, že je to divný, ale já si prostě nemůžu pomoct. Jo, mám je ráda oba dva stejně a oni jsou prostě oba dva skvělí, ale každý jinak, víš. Já nevím teďka, kterýho, fakt ne. Máš to růže? Já jsem si koupila. Jo, ke kamelá, co tady děláš ty? Kamelá, my jste závod neřejmě, ne, ke kamelá. Už jít, už jít, co si děláš? Já se nevím na nic. Ty si myslíš, že už jít nebudeme se se louko? Já si prdě. Já si prdě. Co si děláš, pílemé? Já tohle nebo.
Vydrž, ještě vydrž, Verčo. Počkej, můžeme teda? Ještě ne, tak ne, to bylo fejkový. Nejpomalejší vchod do bytu. 10/1 poprvý. Někdo to sebral. Počkej, ještě ne, já jsem tady udělal jako pičmen. Já ti děkuji, až když budeš mát stěla. Tak pokračujem. Ne, doprava, doprava, nahoru. Přeď k svých prostě. Ale počkej, Oliver má být zadechaný. No ty no, říká, přijdeš kvůli. Já už jedu. Já fakt nevím. Jedna lomeno čtyři poprvý. Ne. Ne, prý, ne, nejsem. Dobrý den, děkujeme. Dobrý den, ježi, vám to nevyknete. Kamila. Kurva, to bylo takhle dobrý. Já nevím, co mám říct, co říkám, to taky Kamila, nebo já nevím.